A máme tady teď jenom ten World Quest, jestli to správně chápu. Jo? No, máme to jako dokončený v podstatě, ale můžeme jít na ten temple. Jsem čekal, že bude tady ještě jako trošku víc jako... ale tak, jako, ta Star Earring v průběhu tvýho kola obnoví všechny utracené itemy, udělá heal na sebe. Nice. A obnoví dvě diskartnuté karty. Totál packa. Okay. To je mega OP. To je jako docela jako artefakt, no, v podstatě. Chápu, proč je to poslední item. No, jasně, no. Jo, jako jo, no. A my můžeme na tu, na ten Lost Temple, že jo, vlastně. Oh, ten armor, co jsme dostali, ten Shadow Armor je dobrý. When you are damaged by an attack, targeting you, suffer no damage instead. Ring of Brutality je docela cool, tady mám. Imunní vůči Poison a Wound je tam jako náhrdelník, jako helma. Ano, tady to jsme dostali teďka. Cože? Půjde se na ty boty, co? Dívám, ale já mám lepší, ale ten Ring of Brutality je docela dost cool pro mě pak, teoreticky by byl, ale nemám na to prachy. To bylo za meč? Ten Fridge nebo... Fridge figurovat damage. To je hůl, není tam meč, je tam hůl. Průběhu svého útoku na dálku přidáš plus jedna cool. Do útoku za jakýkoliv element. Na začátku prvního dílu jsem si říkal, že je to moc jednoduché na to, aby to někoho chytlo na delší dobu, ale trochu jsem se spletl. Jako myslíš diváky nebo nás, Herr Frankensteine? No, ale ty boty by byly skoro... Super, no. Ty boty by byly skoro pro mě, nebo pro nějakýho tanka. Ale já jsem se taky kolikrát nehnul ani o políčko. Ale no, pro mě není dobrý jako přijímat damage samozřejmě, jo, ale jako taky možná. Tenhle ring bych si vzal ještě jako pátý předmět potom, teoreticky. OK. Mm-hmm. To je brutalita, jo? A na konci kola zahraješ kartu z ruky a děláš, jo, on má brutality a pak je tam Ring of Haste, který říká, že můžeš použít tu spodní, že jo, část. A je tady ještě super healing. Pro mě by to znamenalo, že teoreticky bych jedno kolo mohl udělat tři útoky. Horní, spodní, horní. Nechceš mi říct, to byl ten enchantment point, jakože... Jo, že můžeš mít další enchantmenty, ty můžeš mít jenom omezený počet enchantů svých karet, takže jo, se nám chápu, zvyšuje. Jo, chápu, rozumím. Vidíš super healing potion. Moc jednoduchý, když si vzpomínáš na tu desku, tak je to fakt vtipný, no, je to velký. 11, ok. Asi vás jako hráči i mě jako diváka, v obou případech jsem byl mimo, super, to mám radost. A by the way, hele, já tady mám ještě Richard jednu tu desku. Richard udělá level up, jestli chápu dobře, no. A my se můžeme vrhnout určitě. Dolů na Lost Poslední. Temple, protože já potřebuji vydělat pár peněz. A můžu v teorii otevřít novou postavu, jenom aby jsme věděli, co to jo, je. Jo, let's go. Hele, tak nějak jsem si asi vybral novou kartu. Ona sice ta vrchní je taky extrémně silná, možná silnější. Jak se jmenuje? Ale... No, já tady mám dvě na výběr. Vrchní je ta hodně silná, je Rising Momentum. Ta je nevidíme. Jako hodně dobrá, to nevidíme. A druhou na výběr mám Feral Instinct. To je Move, Attack a Loot 1. Okay. Jako v jednom políčku. A dole je Move a Heal, jo. Jasně. OK, ale to je hustý docela. Ale Attack 6 je, já se kouknu, co dělá ten, a co dělá ten. Na ten enchantment, kolik potřebuji teda vydělat na to, abych mohl poslat postavu do důchodu. Dáš mi teda 47 questů. Move, že jo? Tak to je docela hustý, jestli jich tam je teda 100 dohromady, tak je to fakt normálně jako vlastně velká variabilita znovu hraní, teoreticky. Jako mám jo, no, mohli bychom jít úplně jinýma cestama, jako třeba pomoc drakovi, zachránit tu entitu v tom voiceu. Lost Temple taky by the way vypadá jako, že tam je bosík jak sviň, jo? Do Betrayer, to taky nebude úplně jako easy a není to jako... Musím 30, co potřebuju, no. Teorie. No, tak... Chtěl jsem ještě říct, jo, já si vezmu heal. Že tady mám Gloomhaven ještě jako reálný, který stejně nebudu hrát. Takže já možná ještě vymyslím, že to jak se ho zbavím a nějak vám ho dám. Je teda otevřený. Jo, ale je tam všechno, nic není ztracený, jenom prostě jako není novej, ale asi bych ho dal ven. Tak si ty encounter a jdeme na ten Lost Temple? Yep. A, tak mám tu poslední, vybral jsem si ten Feral Instinct, ono to je, ten damage jako byl to na jedno použití, takže bych ho spálil a ten Doom byl takový normální, no. Jo, aha, jasně, zase nám ukradli věci. OK, jdeme za nima nebo ne?
Budu s námi něco ukrát. No, doběhnem ho. Já jsem potřeboval vybrat nějaký hajzle. Jsme mohli počkat, to jsem si mohl koupit radši tu potku, no, děkuji. A Merylme, ty si teda už jdeš, já ti nechci jakoby poklonkovávat, takže jsem, možná jsem to pochopil blbě, nevím. Každopádně dobrou noc. Raikinzu moc krát děkuju za 7měsíční resub. Nevím, jestli jsi tady konce dobu byl. Dodělali jsme finálního bose, jeden poslední quest a vypadá to, že Gloomhaven normálně, je to zvláštní, ale máme vyčištěnýho. Vítej tady samozřejmě a moc krát děkuju za podporu. A Never mě toho chce zbavit, Gloomhavenu. Střelím okay. Přesně, půjdu do důchodu, že jo? Já nějak vymyslím, Never, jak se ty deskovky zbavit. Modi mi můžeš tak něco nabídnout. Takže jdem na to, ne? Mhm. Supíš. Dobrou noc. Realme, dobrou. Subquest. Já jsem fakt zvědavý, co to je za postavu. Chápu, no. A pro Richarda taky není těžký dodělat tu postavu, není, že jo, tom, jako další. Ne, stačí udělat jednu jakoukoliv misi v zeleném no. biomu. Jo, což je easy, to tam najdeme nějakou rychlou, když tak. No. Jestli chceme aspoň vidět ty postavy, víš, jako co to je možná. Jo, jasně, jo, můžem, klidně. Jenom ještě vteřinku dejte, prosím, jestli nevadí, To beru tu kartu, jenom nevím jakou. Přehradeš taky bys bral, jo. Hele, tak klidně dávejte návrhy, jak se toho zbavit. Nějak jako férově v chatu. A když to bude dobrý nápad, tak to tak uděláme. Kdo nepotvrdil ještě? A... Já. Jo. Asi to. Enemies. The Betrayer. 64 HPček. Boss další, dělal. No, jsem říkal, že... Že to není fakt úplně jako úplnej side quest, je to vlastně jako zaustý. Boss side quest. Díky moc. Ježiš, ne, zase přepadnu. Ne? Nevím, poslouchám prostě. No, jdeš teda přes nějaký kopce, když slyšíš divnou hudbu v záli a zní to jako kdyby někdo vil a nakonec zjistíme, že tam je jako nějaký rytmus a melodie v tom. Přejdeme přes ty kopce a zjistíme, objevíme, že tam je pár vermlingů, kteří, to už jsme myslím měli, jestli se nepletu, kteří jsou v kruhu a zpívají a teď jde jenom o to, co budeme dělat my. Dobře, tak jo. Ne, přes na to poslechnout. To je jedno, můžem si. Můžem si i zatrsat přece. Takže nechceme zničit tenhle ten rituál, takže koukáme na dohled a sedíme a posloucháme. A když takhle posloucháme, tak máme pocit, že jsme najednou jako bohatější o nějaké zkušenosti, takže máme 3 XPčka. Paráda. Vyměníš sebou se mnou za doživotní zásobu těch prožek, OK. Tak to je první návrh, dobře. Máme tady dokonce. Half expecting to find nothing when you arrive at the location pointed out on Fish's map. You're surprised to see the remains of a temple, half sunk in the mud, overgrown with weeds, and its stone carvings mostly washed away. Když částečně čekáte, že nebo pojď, povídej. Mám to, nebo chceš ty? Klidně pojď ty, mám pocit, že ti to dá líp, takže. Dobře. Napůl očekáváš, že vlastně nenajdeš nic a když dorazíš na to místo, který ti ukázala Fishova mapa, seš překvapený, že vidíš zbytky chrámu, napůl potopeného v blátě a zarostlého plevelem, jako kdyby a ty rytiny na kameni jsou z většiny už vybledlý. You've no clue what the purpose of the temple could possibly have been, but even in its prime, it could not have been very grand. Není ti jasné, k čemu ten chrám mohl kdysi sloužit, ale i v tom základu je jasný, že to nebylo nic skvělého. Untouched in centuries by the look of it, Fish says, searching through the weeds. Aha.
He uncovers a pair of oddly shaped holes and inserts the rods. Ach, nedotčený staletími, jak to tak vypadá, říká Fish, zatímco se prodírá plevelem. Aha! A odhalí, nebo odkryje vlastně dvojici divně tvarovaných děr, do kterých se vkládají, nebo do kterých vloží ty dvě tyče. With a few twists, stone scrapes against stone as an opening into the earth is revealed. After you, he says with a grin. Několika otočeními se kámen drhnutím kamene o kámen otevře, nebo se jako ty dveře prostě s drhnutím kamene o kámen otevřou a vstup vlastně do podzemí je odhalen. Až po tobě, říká s malým ušklepkem. Okay. To byla nějaká pastička možná, ne? Shoot ends as abruptly as it began, spitting you out in the center of a darkened room. Fish isn't far behind. Ah, the musty smell of treasure. He chimes merrily as he dusts himself off. Looking around, you find yourself in a cavernous space, narrow but impossibly tall, with arched ceilings that echo every footstep. Numerous tall figures of shadowy stone stand silent around the room. At your feet is an unusual tile that glows with the markings of ancient runes. Standing on the runestone, you feel it give slightly and something mechanical whirs. Ten vlastně kámen pokrytý slizem, tam jakoby šachta z toho kamene pokrytýho slizem poměrně rychle končí a vyplivne tě vlastně ve středu potemnělé místnosti. Fish není daleko za tebou. Ten zápach, nebo zápach pokladu, usmívá se za tím, co se oprašuje. Podíváš se kolem a všimneš si, že seš ve velký jeskyni, úzký, ale neuvěřitelně vysoký, s vlastně jako sklenbou, která odráží každý tvůj krok. Velký množství vysokých postav a kamenejch a jo, jako že tam kolem té místnosti jsou prostě kameny, které jako jsou ve stínu kolem dokola, asi jako sochy. A tvoje nohy, pod tvýma nohama je neobvyklá dlažnice, která svítí s různýma nápisama starých run. A když stoupneš na ty runy, cítíš, jak lehce zajede dolů a spustí mechanický pohyb. OK, let's go. Never se tady ptáhli, já vím, že to je totálně random, ale taky vám přijde plešatá Sigurdný Weaver ve třetím, ve třelci, tak strašně hot. Mě tolik ne, hele. Přiznám se, že mě víc neplešatá. Přijde mi ho nakrátko ostříhaná ta, jak se jmenuje, Nothing Compares to You. No, každopádně tady mám panáčka na to, že jsme dohráli čučučunk, cinkčete s váma, s bylýma, spícíma, polospícíma, polobdělýma, tak jsem chtěl říct, že jste to dokoukali, moc krát si vážím toho, že jste tady prošli s náma tou štrekou. Vybráno. Jo, Sinéad O'Connor mi přijde víc sexy než než plešatá Sigourney Weaver ve třetím ve třelci. Jak to máš ty, Riku? Já nevím, kdo je ta O'Connor. Ta je ta Nothing Compares to You. Nevím, jestli jsi viděl někdy ten klip. Nevím. Ale... Nevím, nedotčený. Písničku znám, ale ne klip. Jasně. Plešatová představí si Andre. To nedopadne dobře. Fish becomes exuberant. Ah, floor triggers, friend.
Oh shit, to kurva. Ten má oči jen pro Andrejovu plešku. What? Okay. Podlahví triggery. Musíme, vlastně jako spouštěče, musíme si každý stoupnout na jeden. OK. Já stojím na tohle, na tomhle, ty vypadni pro ty další. A ukáže ti do temnoty a podpoří tě tím, že na tebe mrkne. Temno. OK. Já jsem viděl, komu ten fish... Já to bejka. Já jdu asi sem teda. Já si myslím, že ten scénář určitě bude jenom o tom, že dojdeme sem a je to hotovo, čete. Otevře se místnost a aktivují se všichni ty golemové, co tam stojí jako suchy. Určitě jo, určitě jo. Jsem se tím docela jistý, takže to bude jako regroupnout se potom a řešit jako další asi. Problémy. A pak musíš jít sem. Nebo z něj bude boss. A já mu nás zkusím, se sem nejdu takže. Já se tam nedostanu jako na jeden tak, jo? Já jdu sem a já se tam dostanu na jeden tak, jo? Já taky. A já jdu sem teda. Okay. Vlastně asi jedno, co já použiju, třeba tohle. OK. Jsem good to go. Co se tam ještě vybrá za další ten blbost, to když tak. No taky furt čekáte, kdy nás zradí ten fish, že jo? Jo, jo, ten je úplně jasný. Ten aristický. Úplně. To bude překvapení, když nás nezradí. Jo, jo, přesně, no. Na to právě nebe kliše. Třeba je napsaný jako zmrt a vlastně jako ten twist je, že není zmrt, no. Vlastně není, no, jakože vlastně třeba bude hodnej. Mě pomoc, já si furt vidím prostě úderek. Tak vykásit toho medvěda, musíš stejně vykásit medvěda, ne? Tím pádem, jo. Byla no, protože Nevere, ty vole, v první vetřelci si snad tak byla v takových těch bílejch kalhotkách, ty vole, a to byla jako pecka, že jo. To je ve dvojce, ne, bylo. Ve dvojce, pardon, jo, ve dvojce, když jí dostávali o tom teď ven, tak. Mám tam spěchat, nebo nemám? Je to jedno. Ne, jestli se tam všichni dostaneme v prvním kole, ne? Nedostanem, co jsem já pochopil. Já se tam nedostanu v prvním. Dobrý, tak nebudu zbytečně plácat boty, o to mi šlo. No, to je kravina, no. Ty budu plácat, až poběžím za váma. No, jestli já to budu mít stejně asi, no. Že pak budu volit útěk. Ale já si jdu asi jako... Si jdu ublížit asi, no. Jemu to dělá prostě dobře. Dělá mi to dobře, no. Nevím proč, ale... Já si půjdu sem, nevím, mám takový jako takovou touhu si skočit do téhle pasti. Víš, co tam zase máš na pěst? Skočit do pasti, to není jako zase tak těžký, kámo. To tam je vyloženě quest skočit do pasti, já už si je nepamatuju. Ano, je tam quest. Jako, trigni past prostě. Jo, tak jo. 1, 2, 3, 4, dobré, ještě si... Za šesté, pohoda. End Beast, potřebujeme vždycky krypet, bacha, zapomínáš na to? Díky. Jo, pardon. Nic se neděje. Už je pozdě, to chápem. To vypadá, to zapomínám. Nic se neděje. Projíždím a zapomínám. Au. Jeden damage. Aspoň ať ti dá stun nebo immobilize. A druhý damage. Au, tak paráda a heal. Aua. A ze záhadného důvodu jsem zase zpátky na full. Super. A magie. Jo. Skipa tak, hrajete. Tak já mám vlastně HPček takhle. Ať nezdržuju. 18 o HPčko, víc než baby, jsi se tak jako pomalu šine. A čistě kvůli expu. Jasná věc, jasná páka. Já už to je jedno, už jsem 8. level, ten 9. už asi s tím stejně nedám. To je
je to dlouho. No já tu osmičku mám šanci dát, já potřebuji nějakých 7 expů udělat. No jasno, já jsem chtěl aspoň tu osmičku, no jsem si teda vzal tu kartu, takovou přijatelnou. Ok, já si dám retaliate a shield, pro jistotu, že čekám, že to bude. Hele, já vlastně využiju svoji jednu takovou boží kartu. Jsem zvědavý, co tam bude. Tam bude možná jenom ten boss, ne, tam nebude boss. Boss bude tady. A tady budou ještě nějaký jako dvě mobky, třeba tři, čtyři, si myslím. Vidíme. Čtyři. Bych si tak typnul. A každopádně jdu sem. A oni jsou to obstakle, no. Svak. Uvidíme, jestli se z nich. Mám retaliate. Aua. A zraním se. Tím bych měl mít shield, nebo ne? Teď přivešem, myslím, že... Ne, možná ne, protože potřebuji. Že můžu tu výmáčku medvědem. Já, no to je zajímavý, no. To taky nevím, člověče. True. Teď to nepůjde. Skoro bych to zkusil. Ne, pojďme to neblbnout, ať tady nejsme se dobnout do 4 do rána, takhle, jo, ne, já to vím, on prostě mi zmáčkneme, on vyběhne do té místnosti, zavřou se dveře. to je jako, kolik to je? 3 goldy jenom, ty vole, to měl přitlačit. 6 aspoň, no, nebo 9, jako. Kdyby tady ten hajzl, tak jsem jim... Dobrý, jasně. Já koukám, každý máme svůj plán. Mhm. Co, jaký plán? Já přijdu a jenom šlapnu, ne? No, to je ten plán, přesně. Jo. Já tu nejsem. Jo, jasně, to je docela chytrý. Proč máme jenom 2? Jo, počkej, ono... Protože neukončil dva, kolo ještě. Jo. Už. Teď máme jenom 2. Takže asi nestojíš dostatečně, já nevím. Až teď. Ono to nějak trvá, má to asi zpoždění ta hra. A nebude si být neviditelný, no. No já jsem se bál, aby to právě nebylo tím. Nice! A je to tu, je to tu. To je překvápko. Keep ne, fish alive! Kurva! Já jdu za ním. Tak já za ním asi běžím a jdu healovat. No. 3, 4, 5. Já za ním taky běžím, no. To je pěkná seniárnička, to je tohleto. Dobrý, díky za změnu kravaty. Oh, vidíš, já jsem říkal, že tu nejsem. Ha, štít. A retaliate sviňáčku. Ale když přijdou všichni na jedno místo. Tak já musím tohle stunout, že jo? Dobrý, pán vyšel. Co pak jako byl? Já karty, ale... A to bych pro... nemám obnovený karty, Jo. Ty vole, Erik jde na férovku proti golemovi. Jo, ty no. Vidíš ho tam. Jedinej bez plánu. Já bohužel... Nemám to, co bych teďka potřeboval. Ale to nevadí. Ale Fish dá ještě jedno kolo, ne? Nebo ne, myslíte, že ne? Nevím. Já u něj budu už. Budeš u něj? No, poblíž, no ale mě to je k ničemu, já jsem na dálku, já nemůžu jít k němu přímo jako, běhle mluvě. Já ho budu žít v příštím kole a máš sem. Máš příštím, šaj, to dobré. Tak v tom případě já musím dělat short rest, no, a doběhnu tam. Dobře. Já ho můžu damageovat, no. Nic jiného nezbyde, než ho damageovat. Okay. Já budu pomalej, já bohužel neudělám víc, já jsem jako, teď nemám karty, kterým bych mohl hrát, jako rozumíš. Mm. No, já jsem jako byl připravený, že tam poběžím, ale ne, že budu muset chránit Fishe. Já budu chránit Fishe. Je to v pohodě. Chodě. Všichni jsou pomalí, takže pohodinda. Kud
ty shieldy jsou au, a velký au au. Jako jo, no. Nech tam k němu došla ta zoo. No jasně. Mm-hmm. Dostal free ticket, ty vole. Množstevní slevu dostal. 4 golemé plus 1 zdarma. Dobře to tam. Dobře tam do něj šiješ. A moc mu to nedělá. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Vůbec nic. No jo, no. Au. Jdu zpět. Uává! Au. A stum. Nevadí, to pak pojde. Dobré. A... Zatím takhle, můžete. Mhm. A to hustý, no, tohle je vlastně docela dost těžký, protože vlastně zatím to máme tak, že máme, jak nejde dělat AOEčka, tak jsme každý na féra jeden one on one s golemem, že jo. Naštěstí, Rick, naštěstí Rick není proti elitě, což mám pocit, že je docela luck teda. Já jsem teďka To bylo asi jedno, to by mě asi tolik netrápilo. Ne? Jakože, okej. Okay. Ne. Což si skvěši, víš, tak proto to řešu. Já tak kámo uteču, já dostanu jednu ránu a uteču, že jo, jakože... Nice. To myslím, že asi počkám, oni, když oni moc nechodí, no. No mě to tady... Já, že bych přišel a spoštěl je. Mě úplně ho odstřel. Pryč s ním, aspoň s jedním. Super. Pak jako to vždycky můžu dát vundy, když je nataháme sem k nám, no. Ale super, tohle je zase, jako zase zvláštní styl scénáře, jako vlastně jinej. Tak dobrý. Čekuju elementum. S dovolením posunu k vám teda blíž. Jasně, pojď, pojď. Někde pomalu vždycky ty vole, mě to vysírá. Sorry, jako rychlejš to nejde. Já vím. Vidím, že má to tolik HPček, ten Doomstalker, jak na jednu stranu. Na to, že to je... Vlastně... Ranger. No, jasně no. Třeba tohle. Co tyhle dvě karty zpátky. Pip, pip, pip. Drinku. A já budu potřebovat ještě vteřinku, na příští kolo vytvářím R element. Já budu potřebovat... Teď budou dávat rány, ale naštěstí oni jsou strašně pomalí, takže to je pohoda. R element, dobrý, dobrý, nemusím toho víc vytvářet. Vlastně můžu mu střílet, no, teoreticky, kdo má ten range. Mhm. Neskutečně pomalý. Co snažit? To je naše výhoda. To má asi i hrát. Okay. OK. Aspoň něco dělá fish, když už nic jiného. OK. Takhle zkusím. Dobrý solv, dá ho healnu teďka. A healnu sebe. Je super, že ten heal mi vlastně jako se nepálí, no, že to můžu furt točit dokola. Úžasný. Oh, of madness je strašný.
Tak jo. Ty vole, docela rychlá iniciativa, naštěstí to stejně jim nestačí. Ale rychlý movement. Dobrý, a je. Ta nová věc, ta nová karta, co jsem. Jo, to je to Maw of Madness. Aha. A ještě stun super zadarmo fričkovej. Ježišmarja. Tak ne stun, ale masakroval. Ultimátní stun. Dobrý. Ten one už down. Se z toho neprobere, no. Ten ne, ano. Na půl stun. Jak mu tam dává postupně ten immobilize. Ale on se furt brání, ne? Prostě jakože tam ho tak jako lehce koušou a... Už tobě tam nechám v školku. Ještě ti tam chybí háďátko. Ještě možná přibyde, víš co? No jo, přesně. Se plácat všechno najednou. Jo, faced whole zoo. Pěkný. Kluci, trollmanky nevre. Proč se tady přetahujete o ty kravaty? Vy nevíte co se stravenkama, že jo? Já mám málo giveawayů nebo co? Asi tohodle no teď. Ukážu, proč jsem se tady chrochtal blahem, že mám ten air, jo? Vlastně. Máš piercing, ne push. Chudák. Jo no. Fuck, vole! Nice, fucka nice, za pět, nice, no, nice, to je hezký, nice, no. Nice, nice. Velice pěkné. Bříze, doufám, že to říkám dobře. Vítám tě tady, moc krát děkuju za follow, takhle pozdě večer, jak se daří, jak se máme. Kdyby náhodou, tak o megakorporaci se víc dozvíš, když dáš vykřičník MK do chatu. Dohráváme Gloomhaven, což je strašně slavná deskovka, možná znáš, nevím. Dali jsme bosse a teď vlastně tohle je poslední scénář. Ale jinak tady hraju většinou retro věci, což už taky je nějaký rok. A nebo příběhovky, protože se živím jako scenárista, to je tak jako krátké intro pro tebe. No tak jo, no, tak... Víš o tom, že přišel jako Klacovi, jo, vlastně? Kdo? No ten golem teďka. Jo.